Nazdar, psychopati. A máme tady Ruth a můžu říct, že tvoje jméno si pamatuju jedno z mála. Protože, no to je krásný. A víš proč? Nevím. Ruth, to je normálně kapela metalistická z mýho mládí. Jo, takhle. Já znám akorát to, jakže každý ráno sjíždí z hor nějakej kovboj ve jménem a čeká na něj jeho plavlasá Ruth, tak to je jediný. Tak to je druhý, ale to neznám. Každopádně je to vlastně Kočanda, myslím, řeknu správně. Ano. Z mini azyláku Freddy. Tak, správně. Který je zaštítěn pod kočičí naději. No, super. Absolutně. Opět, a to si pamatuju normálně. To je dobrý. Možná jste viděli ten videosák, jak Ruth vypouštila dvě kočičky, tady vlastně u zdymadla, které byly vykastrované. Tak. A pak jsme se byli podívat ještě u pacičky, kde vlastně posledně, když já jsem odletěl do Austrálie, tak to tam Ruth takzvaně monitorovala. A zjistili jsme, že tam je pět malých koťátek, takže a bohužel. A poslouchej dobře, včera mě Pamelka, to je ta Evička, s Ládíkem řekli, Ruth, tam oni neviděli Ruth, ta paní tady vůbec nebyla. Ne. Mě řekli, to je jedna věc, potom mě řekli. A já říkám, kde jsou nějaké kočičky? Tady žádné kočky nejsou, tady je jenom jedna kočka. To je další information. Máme nafocený všechny. Information, co mě řekli. Videíčku. A vůbec mě neřekli o žádných koťátkách. Ty koťátka byly jak starý? Nebo jak malinký, jsou starý? Malinký. Máme nafocený tím. A kde jako byly? No tam u nich jako normálně. V tom baráčku? Před ním. Tam je taková bedna, na ní sedělo jedno kotě, nějaký tam jsou krámy, sedačka, na tom seděla kočička, pod sedačkou kotě. Tak, pět koťat tam bylo, papalí, já jsem je natočila. Aktuálně včera jsem tam byla, tam a ještě ta paní říkala, že jako jim kápa, měli tam nějaký pribín a říkala, my jim vždycky něco dáme. Říkala, tak poslouchej, víš, co jim koupila, nevím, kdy to bylo, kočičkám? No. Coca-Cola. Výborně. Coca-Cola, že jim dala Coca-Cola, že by to chtěli pít. Já říkám, ty si ze mě děláš, Evičko, trošičku no, jako bravo. Srandu? No. To si ze mě děláš srandu. Hele, byla včera docela, jakoby, úplně v kávočku opila, no, on taky, takže to zřejmě, zřejmě asi tam byla, když oni třeba byli v kávočku, nebo spali, nebo tam nebyli. Tak oni vždycky třeba, když jsem tam byla, tak třeba hledali boty. Jinak teda ten pacička, to vám ukážu, mám i foto, mám information, kde je ten pacička. A vlastně jak jsme tam byli, ještě před Austrálii, tak už jsem si říkal, že to nejpadá s ním vůbec dobře, jak tam seděl. Dokonce mě přišel i pohled, kdy tam je napsáno, to vám ještě ukážu, mám to doma. Pacička tam ležel na zemi, a to mě poslal fanouček, tohle to mám z Austrálie oficiálně. Pacička tam ležel na zemi. A vlastně sociální pracovnice mu zavolali tu záchranku nebo sanitku. Pamelka s Ládíkem ne, takže oni tam přišli, on tam ležel na zemi. Na základě toho, že tam ležel bezvládně na zemi, tak prostě ho odvezla sanitka. Kdy teda aktuálně je, to vám ještě ukážu, fotos, červená voda. Teď mě píše vlastně i ten člověk, protože on tam má dědečka a vedle dědečka právě, on se vedle videa, leží pacička. Červená voda, je to myslím Ústí nad Orlicí, okres. Jsem se narodila v Ústí nad Orlicí, rodák z Ústí nad Orlicí, to jsem já. Zdravím Ústí a Ústečáky. Zdravíme. A ta červená voda, to je nějaká specializovaná nemocnice na něco? Nebo? No asi jo, asi tam bude nějaké, já nevím, já to neznám, já jsem se tam jenom narodila. A se ještě podívám, teďka zastavíme. On mi píše, ukážu fotku. Je tam leží. Jinak jsem poprosil, jestli by třeba natočil nějaký video s pacičkou, jak je na tom zdravotně, jestli je třeba možný jeho navštívit. Je to cca odsaď jsem se díval 100 km a Pamelka, i teda Ládík, ale asi Pamelka, by ho ráda navštívila. Údajně by se dala do gala, čemuž úplně nevěřím, aby šla do nemocnice, tak jak mi je stavu, tak to je prvný. Já naposledy, když jsem teda mluvila, takže to Pavelka je, nebo jak se jí? No, Evička je přezdívka. Naposledy, když jsem mluvila s Evičkou, tak jsem jí říkala, že by tam měli trochu uklidit. No, ona tak říká, jo, já si to taky myslím. No. To byl náš poslední rozhovor. Tak možná proto tvrdí, že jsem tam vůbec nebyla. To jsou klasický herecký jako story, kteří životě uklízet nebudou, to je prostě klasika. No ale víš co, já jsem viděla na tvým profilu takový Libora. Liboros A, no. Libora, no. A s tím se známe skrze kočky taky, oni bydleli dřív tady u zdymadla a ty kočičky, co jsme kastrovali. Jo, Liboros, jak to dlouho jsem bydlel? 2 roky, 2,5. Jo, já když mám to letí, zrovna. Možná 3. No tak oni je vystěhovali je. Tady od toho zdymadla je policie vystěhovala za ten hypermarket, tak, protože já znamu, tady se měl dělat nějaký ten park, nebo už se tam udělal nějaká ročná stezka.
Tyjo. No, takže s nimi jsme byli v kontaktu 2 roky určitě, kvůli kočkám. Ty, tak si je malej. No, no, je malej. Aktuálně, nevím, jsi to viděla. A to byl vždycky solidní takový. Liboros A, no. No, no. On bere i peníze důchod, teď tam má aktuálně Monču, ta se mu vrátila. To je bývalej pracovník v důchodě, já blbnu. To je bývalý pracovník hornictví. Ano, opravdu, svět je malej, teď tam říká, má Monču, která se mu vrátila z kriminálu po 10 měsících, že mu bere každého, začátkem měsíce bere důchodos. Takže kde je důchodos, tam je takzvaná Monča. No jasně, a hlavně teda Monča. Tak, půjdeme se tam podívat. Já jsem vzala konzervičku kočičkám. Já jsem včera vzala granulky. No, a ty jsi říkala, jsem tam pro ně i měla konzervu, já to mám na videu, takže někde to najdeme určitě. Ty jsi mi říkala, že druhý den, co jsi tam nějak byla, že už ten... Za dva dny. Už tam ten pytel ani nebyl, ne, nebo... pytel tam byl prázdnej, říkám, proč nemají kočky nasypáno, a ten, co říkali vepředu, tak říkal, že už to sežrali, už nemá. Jo, a ještě Ládík, řekni, co jsi říkal Ládík, protože on trošku se hraje... Vepředu. No, Ládík říkal, že ho kočky serou, protože všude serou. A že by měli vypadnout. On se trošku hraje na hodnýho, mně to přijde trošku i přede mnou, že ví, že já miluju kočičky a když prostě jakoby přede mnou se hraje na hodnýho, tak já mu dám vajno z cigarety. No. A že Ládík asi je trošičku, já jsem tady včera byl a Ládík byl trošičku, řekl bych, takový vulgární, agresivní, dokonce i na Pamelku. Takže on přede mnou mě vždycky přijde, když já sem přijdu a jsem tady 10 minut. Tak za 10 minut toho člověka nepoznáš. Takže uvidíme teda, ty jo, to mi neřekli vůbec o těch koťatách, vůbec o ničem mi neřekli. No to on, tady koťata byly vzadu. No, takže to se nebude podívat, jaká je aktuální situace. Jinak teda ještě pro tebe takovou information, nebyla jsi národně v Indii, tam mají rádi hodně kočičky, ne? To já nevím. Nevíš? Já v tam... Egyptě vím, že mají rádi kočičky. No, já bych tam teoreticky měl letět. Kde? Za asi 14 dní. Ale uvidíme, tam jsem měla si... adaptovanou dceru přes charitu. Jo, tak to se... A už je veliká. Můžeme pak domluvit no, a já si tě půjdu pozdravit. Ládíku! Kdo tam je všechno? Ano, jdu za váma, čau. Prosím tě, je tady ta paní, poznáváte ji? Ano. Jdeme se podívat na kočičky a ty jsi mi vůbec neřekla, že tady byly nějaký koťátka. Kde jsou ty koťátka? Ty utekly. Utekly všechny koťátka? Angoru ti nebudete. Ne, angora ne, ale ty koťátka, tady byly pět koťátek. Jo. Co? A kde jsou, to jste mi vůbec neřekli, Ládíku, ty koťátka? Já tak, co? Jo, a že jsi mi to neřekli o těch koťátkách, víš? Dobře, nevím. No. Ty se neviděl? Ne, já jsem viděl do Austrálie. A tady vlastně Rus říkal, že tady bylo pět koťátek, nebo kolik? Pět koťátek a... Ne, pět. Já je mám na fotce. No, a díku. My jsme jich utěla tady. Takže mě dělejte, babče. 4 byly. A tak... 4. Dobrý, třeba tak, jsem měla upito a viděla dobrý, jsem nějaký tak, dvakrát. Tak jedno byl dvakrát. Tak já si já. Hele, my se jim podívat a za chvilku vám řeknu, vím informace o pacičkovi. Je, tak teď se o tom bavíme. Tak počkej, my se jim podívat a hned, jo? Ale za no? Kočičkama potichu. Jo, jdem, jo, vydržte, hned vám řeknu informace. Jo, jo. Knoflíček na stumování. Jo. Sorry. Já řu jak tur. Včera tady byla jenom jedna taková ta angorečka dospělá, jako víš. Tak to ona... Tady byla včera jedna. No. Já ti pak ukážu na fotkách, který tady byl. Ty jo. No, pomalka mi tvrdila, že tady žádný kočky nejsou. Takže vůbec mě o těch koťátkách vůbec mi neřekla, ty jo. Že tady nějaký byli. A kde byli tady? Tady jsem je krmila, tady jo. Odšel, tadyhle seděli, tady seděli, tamhle seděli, všude. Tak to jsem včera ještě sypal sem granulky. A dvě velké kočky, jejich mámy, nebo teti, nebo rodice. Tak tady to vypadá, že zkusíme se přeptat i... Hele, co já to udělám? No. Já vezmu nějakou misku a dám to někam dál, aby to nebylo vidět. A uvidíme, jestli si to najdou, že se tady pak přijdu... Ne, to je nějaký... Strakapoudi. Strakapoud? No, strakapoud. Yes. No.
nevidím. No, tak asi, že nedostali nic, tak... A říkala, že přijde, že jim dá, že jim kupuje. No, tak oni hlavně si kupují, že jo, vajnost, ty kočičky jsou takový, dejme tomu, když se něco najdou v popelnici, že jim dáš, jo, nebo jí dá Coca-Colu. Coca-Colu. To když mi včera řekla, tak mi má spadla brada. No ale aktuálně tady, zkusíme se teda přeptat, jestli mají trošku pojem o čase a vědí, kdy tady třeba byli naposled, protože oni ti řeknou... Když oni říkali, že ty koťata vůbec neviděli tady slečna. No. Velička. No, je to, je to slečna. Jo. Já tady na ně zavolám a dám jim tady někde drťáňovský. Zkus a já za chvíli ještě přijdu podívat, jestli třeba je nějak nepřivoláš, protože já jsem... Já jsem hlučný element. No a teď vám ukážu foto z pacičky, já se ještě podívám, teď si píšu teda aktuálně s tím chlapákem, který mě to foto poslal. Moment, já se podívám, co mi píše. LDN Červená voda, aha, je to asi 5 km od Králík, jestli ti to něco říká. Tak už to víme, to LDNka. Červená, takže v LDNce, je to tak, LDNka. Ale uvidíme, jak to tam je s náštěvama. Tak, koťátka tam nejsou teda, koťátka tam nejsou, nicméně teď vám řeknu informace o pacičkovi. O pacičkovi. Já nevím, jestli, počkej, budete tady vevnitř, nebo, jo. Já bych vám ukázal takhle, tak poslouchejte dobře. Nějaký fanoušek sleduje videa a na základě toho, že sleduje videa, má tam v nemocnici nějakého, teď jestli dědečka, je teda, abych vám řekl, Červená voda, LDNka. Tam jsem byl já, Aldo. Jo, je to teda Ústí, Ústí nad Orlicí, okresem jsem se díval. Nahoru. Jo. A vlastně on viděl videa na základě toho, když tam byl si za svým dědečkem, tak leží vlastně vedle něj. Teď vám ukážu fotku. Možná dneska nebo zítra s ním zkusí jakoby natočit krátký video, jak je na tom zdravotně, jestli třeba jsou povolené návštěvy, nebo jak to všechno má. Tam asi ale jsou povolené návštěvy, ne? Na evidence. Tam mě znovu. Jsou. Takže to bychom pak vymysleli, ale potřebovali bychom, kdo by třeba chtěl jet, jestli byste chtěli bobat. Museli byste být absolutně čistí a střízliví. Je to 100 km. Červená voda, no, červená voda. Je to, já jsem se díval 90 km, ládičku, je to tak, no? Já jsem se díval na to, na... Já jsem tam byl 3 měsíce. Červená voda, proč jsi tam? A tam bylo... Já nevím. A ty sledujte, jo? Tam bylo volno. Počkej, já to dám do... Tam bylo volno a pak jsem se... Tak, a ty sledujte, hele. Až se kuklovej. Hele. Kde se? Takže na tom je špatně. No tady teď takhle leží, sledujte, tady vlastně on ho jenom vyfotil, když zrovna spal. Takže nevím, nevím jak je na tom zdravotně, to nevím. On to, on teď mluvil a báli jsme se, že neumřel. No, takže teda Feldence, to jste měli pravdu. A on zjistí tady ten kluk, jak je na tom zdravotně, zkusí se to nějakou přeptat. Ale ještě on to neřeknul, do dnejí. Ale tak on se zeptá toho, ten kluk se zeptá toho přímo mat pacičky, víš, se zeptá, jak seš na tom zdravotně, no. Že by třeba natočil krátký jenom video. Nesmysle. Nesmysle? Ukaž je ještě jednou. Dobrejte. To mluvil. Jo, tobě. Tady. Dívej se. Bubu. Takže on mi to zjistí. Na základě toho, až mi to zjistí, tak bychom se tam mohli vypravit. Nebo nebyl kouká. No. Ale to byl... ví, teď ví, že s ním mluví. Ne, to je jenom fotka. Ne, to je jenom fotka. Jo. Ne, to je jenom fotka. Ale on třeba zkusí natočit krátký video, který bych vám třeba, víš, vy by vám něco řekl, zkázal ten pacička Marián a já bych vám to pak chtěl pustit. Takže žije. Žije a vymysleli bychom třeba tu návštěvu, ale museli byste být jakoby v čistotě a střízlivý, víš. Já to mám všechno čistý tady. Já vím, no. Já jo. Ale Evička by byla taky, víš, to, tam nemůžeme jít do jedelenky nějak jakoby... A Červená voda je. Hele, ho tam je zakuklenej, no. Tam by nás nepustil. No, bubu, jasně. Bubu! Hele, zřejmě prostě tam bylo jedině místo volno. Jinak teda, ještě mě přišel pohled, že mu to zavolali ty sociální pracovnice a že on tady ležel na zemi. Že on... Ležel na zemi. Kde ležel? Nebo on tady seděl? Normálně šel z domu, no. Toho vedlí. Sarnitě, neležel do zemi. A kdo mu to zavolal, ale? Ty no, holky se schápe. Oni. No to jsem, no a oni, a kde? Neležel do zemi. A kde byl? Byl
Byl bohužel vzadu. Na ty posteli špinavý. Jo, takže ležele v posteli. No, jo. No, no. To, takže tak, ležel v posteli. Jsem ho obouvala. Ale že byl prej úplně vyřízený, jakože nemohl chodit. Chodit ani nic a že tady byly ty sociální pracovníci a ty mu to... Ano, ano, ano. Zavolili mu. No, počurané se nebyl. Hele, takhle, za mě tohle z toho mu zachrání život. Ta LDNka. Tomu zachrání život. A tam jsou strašně hodný. Jo. A i tady v Rybitví. Tak zdravíme do Červené vody. Starejte se nám o pacičku, zkusíme to vymyslet s nějakou návštěvou. Aha. Strašně hodný. A když budu vidět, jak je tam zdravotně, jestli třeba z té LDNky se nějak dostane, jestli to má jenom ten žaludek, to, nebo nevím, nebo ty nohy nějaký ještě. To přidáš spíš až po nový roce. Ale, Aldo, já ti řeknu, on byl na tom daleko už. A tak ty jsi byl taky LDNce a dostal se z toho, z té LDNky. No, já měl tu palici. No, mrtvici. Jo, jo, jo. A on už byl takový, jako, že mluvil taky nesmysly? No, a tak já ne, nesmysl. Ne, on. Jsem, no, on. A když jsem ulížil do Austrálie, který seděl, tak jsem si říkal, pacičko, ty nevypadáš dobře. Já jsem říkal, to nevydrží. To byl uzlíček neštěstí. Pane Bože, jo. Takhle, tohle si myslím, že mu to jako zachránilo život, to LDNK, 100% a že ty sociální pracovnice, děkujeme, jste mu zachránil život, sociální pracovnice. To jsou hodně ženský, kteří se tam postarají o ní. Tak to je bomba. Víš, že jste breče. No, já když se ani vzpomenu, jak tady sedí, víš, a teď si vybavu to Rumunsko, víš, jak jsem dostal v Rumunsku a on si nemohl zapamatovat. Hele, myslíte si, že on to si nemůže zapamatovat, nebo to dělal schválně, to nazdá psychopati? Já ne. Nevíš? Až si to nemohl. Nemohl. Já jsem to řekl 150krát a on vždycky nevěděl. Víš? No. A pak si vymyslel to Dallas, to už já říkám Dallas. A vlastně na závěr říkám jebej a on furt nevěděl, tak říkal jebej na to, jebej na to. A teď si vím, že já si vybavu, jak byl u moře, ale on měl takovou jako radost, že byl u toho moře. Mluvil pak o tom třeba moři tady nějak? Bavil se o tom Rumunsku, o tým pravě? Ani ne. On si štrval na Šondru. Že jo, tam, no a ono tam trošku, když já jsem třeba se jako nedíval, nebo jsem byl stranou, tak ono snažil se dusit, no. A pak i tady. Nic, takže to víme, já to všechno zjistím, jo, já to zjistím, jo. Aldo, jo. Takže zdravíme pacíčko, vole, a uzdrav se, vole. Aldo, potřebujeme Dallase. Jo, a řekni, že přijdem, když budeš moct, my se tam nedostaneme. Jasně, já to zjistím, kdyby se tam zajelo. Tak návštěva a hlavně musíme zjistit nejdřív, jak je tam zdravotně, víš? Čistý a musíme zjistit, zkusili, no. Tak, jestli třeba oni řeknou ještě teď třeba ne, až za týden uvidíme, co s ním je, víš? Ale ještě nemáš nějaký víno? Podívám se do auta. Tak já jdu ještě zpět na kočičky, jo, a pak se podíváme na Aldo, na vínečko. Aldo, no? A když nějaký chytím, tak co s nima? Kočičky? No ty štěňata, teda. Koťata? Já jsem teď ještě domluvil z Ru, kdyby byla taková situace. Jo, kdy jste viděli naposled ty koťátka? Kdy naposled? Týden, jo? Ale Agudu nedám. Agudu se rozdí. Jo, jasně, tam se teď jenom o ty koťátka, víš? Dobře. Jo, takže... Táčí to. Takže jste slyšeli, viděli jste pacičku, který je teda v Edence a budeme to zjišťovat. Takhle, pokud se z té LDNky vrátí opět sem, tak to je takovej jako začervaný kruh. To už, pokud se sem vrátí třeba na zimu, za mě by bylo lepší, aby se nevracel, aby prostě tam už byl, ale zase je to herec, který chce mít volnost, já nevím, jo, teď nemůžu se rozhodovat nebo bavit za někoho, ale... Tak, jak to tady? Hele. Jak to tady vypadá? Fakt? Mrtvé? A příčina myslíš? Zima, hlad. Kolik jsi našla? Jedno. Ty jo, tak to jsi trošku jako hodně úplně otrávila. Tyjo. Kdybych nebyl v té Austrálii, tak jsem to tady hnedka ladil. Já jsem jaký minule jsem ty koťátka zachránil, zdravíme Naděnku. Naděnka mě psala, dvě koťátka už jsou adoptovaný. Tyjo. Trošku mi teď došly slova. To mi by ani nenapadlo, teď jak ty je hledáš,
tak mě to ani nenapadlo jej hledat. Že by byl možnost tady ta situace, že tady jsou mrtví. Tady jo, někde? Že budou tady všechny mrtví. Ty jo. Je tady dala rutin na papat. Já ho ani nevidím. Ani ho nevidím. Ani ho nechci moc vidět, člověče. Že ho nevidím, ani ho moc nechci vidět. Já vím, ale ani ho nějak... Nepotřebuju to ani jako vidět. Jo, já jsem na to takovej normálně měkouš prostě. Já jsem na zvířata měkouš, oficiální se přiznám. Já si hnedka představuju, víš, moje kočičky třeba, kdybych našel, nedej bože, třeba, já nevím, mucajze, nebo já nevím, mrtvýho. Tajda, ten lítá furt někde. To je domácí vězení. Co? Ještě jednou jsem neslyšel? Jo, že budou někde zalezli, jo. Takže myslíš si, že budou všichni asi... Vůbec nedokážu říct. Jo, a je teda možný, že třeba jenom jedno a někde ještě se... Jo, někde už týden, prej, Pavelka říkala, týden už, tady nejsou. No jo, ale tohle to není mrtvý týden. Je mrtvý tak maximálně den. Protože ještě, víš co, jako prostě... Ta mrtvola za ten týden prostě... To poznáš, že to... No. Steří, no. A to bylo jaká třeba barva, nebo jaký? Takový mouratý. Mouratý, ne. Já to ani nepotřebuju. Já takový věci nemám moc rád, už vidím třeba na silnici. Jo, co tady za bordel? Na silnici přijde tou kočičku, tak normálně. To mě prostě jako... Ty, co tady je? Za bordel? To jsem tady ještě normálně vůbec neprocházel, mě ani nenapadlo tady nikdy prošmejdit. A tady zřejmě taky byl nějaký herec. On jak to opadá to listí, pak to je úplně trošku jinak všechno vidět, než když to tady je. Takže jedno koťátko, bohužel. A já se tady ještě stavím, ruce se tady taky asi staví ještě a budeme to zkusit, kdyby náhodou se... Jo. Já teda můžu říct, že mám radost za těch 5 koťátek, co jsem vlastně před tou Austrálií tady odvez. A mají se, ještě mě posílala fotky ta Naďa, mají se úplně luxusně. Jsou úplně nádherný, krásný, takže... Ty měli neštěstí, štěstí v neštěstí měli. A tady jsou moje boty, všechno tady je. No, tady je to nachystané. Tady to je normálně. Takže herci tady mají schované boty. Ježiši. Takže tak, lidé. No já to ani já mi to neto, já to nepotřebuji. Mě to prostě nedělá, mi to úplně dobře. Já to fakt mi to nedělá dobře. Prostě já. Miluji zvířata. Jako, kdybych chtěl srovnávat hodnoty, jestli miluji lidi nebo zvířata, tak řeknu, že miluji zvířata a ať si každý říká, co chce, mě to jednou. Já si taky myslím, že zvířata si zaslouží tak. Mnohem víc naší pozornosti. Zvíře ti neublíží. Oni si nedokážou sami pomoct. Ne, zvíře ti neublíží. To lidi, to je jejich volba, že zvířátka si to nevolí. Tak. Takže asi myslím, že půjdeme.
Vem si tam to. Já pak se tady ještě nějak stavím, třeba uvidíme si zítra. Zítra je co? Dneska je pondělí, úterý. Pak jedu ještě v pátek, jedu v sobotu, jedu na Slovensko. Já už ho vidím, a to je docela velký. Já jsem viděl, tam dáš mističku, no. Dáš tam mističku. Udáček. Udáček malý. Ale ten prostě tady není dlouho, ne? Ten je tady chvíli. Co tady je v ořechu? Tady by, no, můžeš si tady pak přijít a nazbírat si. Říkám, že v sobotu jedu za pejskem Bronem na Slovensko. A to je pejsek, který byl s člověkem. Jak mu říkám, komorník. No, a pak vlastně, když jsem viděl, v jaký je situaci, komorník úplně byl vyřízený, o pejska se nestaral, tak jsem ho... Nejdřív jsem dal teda jednomu člověkovi, to byl propadák, to bylo pase, to bylo hrozný. Už ani nevím, jak se člověk jmenuje, už jsem ho zapomněl radši, protože on ho nechal, chtěl nějaký prachy, dostal 1000, nechal ho u baráku, který vykradl rodičům, ten barák, a nechal ho tam, já jsem pak tam zajel, naštěstí tam ten pejsek byl. Aktuálně teda se má luxusně na Slovensku, Trenčín, a pojedu se tam podívat zřejmě teda v sobotu a vezmu s sebou toho Meissnerosa. Meissnerosa vezmu s sebou, takže tak, no. Takže to jdeme říct, že jedno koťátko, bohužel. Kotě tady je, ono se chodilo na žrádlo, tak oni ho museli vidět tady, bo kotě... Víš, jak oni jsou kolikrát v takovém stavu, že... No, mě to strašně mrzí, víš co, ale... Jo. Já prostě nemám možnost jezdit tak... Jasný. Kočky, já vím. Se kouknu, jak to vypadá. To je tvoje tady, ne? Ten foťáček, no. Nebo... Tak si to nezapomeň. Počkej, já to mám ještě tašku, já jsem takový... A jo? Jdeš napřed, já tě dojdu. Jo, dobrý, tak jo. Použil tady jedno kuťátko, zemřelo, ostatní, zatím je naděje, že jsou třeba ještě naživu, ale jako nevím. Nic, kdybych byl, nebyl v té Austrálii, tak bych je to samé, jak jsem udělal, vzal bych je prostě pryč. A nevím, jak tady bylo, vlastně bylo těch 5 malinkatých, já jsem jim říkal podoubáčkové a malí podoubáčkové byli zde. Tady jsem měl takovou deku, zabalený byli, tady by se narodili malinký podoubáčkové. Zdravím podoubáčky. Zdravím ještě Dianku. Ahoj Dianko. Díky Diance a Naděnce, oni vědí, které to jsou kočandy, se koťátka mají vynikající. Tak, mám aktuálně půl druhé. A ještě pak si musím dát na druhý ten nahlas a stále ve vzduchu je ta Indie. Jinak pak mi ještě přišlo přáníčko od Léni, to ještě ukážu na závěr. Hele, no, tak poslouchej, jedno jsme našli. Jedno? Který? Jedno jsme našli. Který? Anguru? Ne, takový jakoby šedo flekatý kotě jsme našli. No. Ale mrtvý. Je. Je tam vzadu v tom křoví. Je. Ty Aldo. Jedno je bohužel, Aldo, bohužel jedno je mrtvý. To už je druhý teda. Tak ještě víš o jednom ještě mrtvým? To bílo. Jo, to jste neřekli, takže dvě jsou už mrtvý. Ale to jsem ti říkal. Jo, aha, tak jo. Tak když tak pojďte si, já mám aspoň nějaký teda vajnos. Jestli si teda dojdete. Aldo. Co? Kde? Tady mám auto. Ne, jo, kde je to kotě? Tady jak je to ohniště, jak tam si topíte vepředu, tak asi 5 metrů za ohništěm, a tam jsou takové jako trny, takové keříčky, tak tam. Tak to je to takový ořech tam je a... Tak to bude chodit všechno. No.
A počkej, já jdu ještě pro Naďu. Tak když tak jestli dojdeš si, Pamelko, dojdete si k autu, aspoň. Ať se projdete, když... Tak, Nadí, jdeme? Tak prej už to je druhý kotě. Jedno už našli taky mrtvý. Jedno už taky našli, takže... Jo. A kde? A kde bylo to mrtvý? No. Tam taky vzadu, jo? Tak tam bylo taky druhý, takže... Je... A jak to je dlouho? Tohle z toho Naděnka říká, že to není jako dlouho mrtvý tady to. Tohleto. Takže... Asi chladem prej, nebo no, já nevím čím by, no, jako... Nebyla taková zima, ne, že by... To je jakoby no. A kde? Tady jak máš to ohniště? Jak máš to ohniště? Ani, tak za ohništěm asi 5 metrů. Kdyby chytí nějakou infekci? Je to... Tady ne, tady by nechytí. Co? Je to dost nepravděpodobný, takhle venku. Ale může se stát cokoliv. Takový infekci? No může se stát cokoliv, ale je to nepravdě. Ale nebylo tam, že by to třeba odpsal, to ne, to prostě zemřelo. Ona si to Naděnka popucuje. Já myslím, že Vládíku hodnej, ale máš úplně ty, no. Tak pojďte si aspoň... Pojďte si, co? Jo. Pojďte si aspoň dám vajnos. Jinak teda máte nasypáno, to jsem rád. Já jsem to slíbil, ne? Jo, a Vládíku, a ty kočky moc nemusíš, viď? Já to na tebe vidím, ty je moc nemáš rád, viď? Ale víš proč, Aldo? Protože tady serou všude. Jo. Já už to pak jdu. Já vím, ale Vládíku, Vládíku, ty taky všude sereš. Já ne, ale i či ješ, když minule si tady chcel. A taky tě tady nikdo jako neříká, že tě nemá rád. Co? Ale zvířátko, když se vysere, to nedělá úmyslně, ale ty máš rozum a ty se nemusíš vysrat zrovna do boudy. Víš? Ne, jenomže... Já jsem myslel, že ty kočičky jako máš rád, takhle. Mě to furt připadalo, že máš hrozně rád. Nemáš, to jsme teda rádi, Ladičku. To jsme na to přišli, že dám ti teda vajnost, ale já vím, každý nemůže mít rád. Třeba Meissner, to je, já nevím, tak ten ne, nemá rád, ten nenávidí. Ale on mě obsadil místo. To on půjde dozadu do Čínek. Takže vám tady dám aspoň každému jedno, že... Bone, radši, pojď dozadu. Tak, co? No. Malý mužecku sedlo. Každému dám jedno. No. Každému jedno, jo? Jo. A to nemusí. Je, každému to máte jedno. No, že sedlo a... Ne, malý mu kočka na hrudník a udusila ho. A na základě toho, Ládičku nemáš rád? Jo. To jsou pecí. A neublížím. Jo, já vím. Aldo, nikdy neublížím. Jo, ale takovou kravinu. Tak jo, tak čus, já se stavím, jo? Krát děkuji. Jo. Tak čo. Kdybyste pak nějak našli koťátka, tak mi to řekněte zase třeba, kdyby náhodou byl živý, nebo doufám, že... Jo? Já bych začít Mariana. Já vím, ale jak zjistím informace, tak potom půjdeme, ale musíte být v čistotě. Takhle tam nemůžeme přijet. Ani do auta bych vás také nevzal, víš? Jo? Tak zdar. Tak čus. Jo, já vím, ale i vykoupat potřebuješ, víš, jenom nepřevlíknout. Jo, tak čau, je bingos, čau, čau. Čus. Ahoj, já tak. Takže jsme, díky Lu jsme zjistili trošku informace, které jsem já vůbec nevěděl. Ale víš co, jako to se nedovíš, to až když pak přijde, ty řekneš, našel jsem, my jsme taky naši mrtvý kotě. No, najednou. To je prostě těžký. Nemůžu mít klíče od auta. No, že bychom ztratili v tom roštičku. Nebo tam pod těma trubkama. Všechno je možný. Kopec. No, ale teď nic nevidím. Uh-huh. Aktuálně. Chvíle napětí, já je nemám. Čekaj, já musím vystoupit. Uh-huh. Tak já taky vystoupím zase. Ne, ty nemusíš. Jo, ne. Už mám tady. No, super. Kapse jsem měl. Uh-huh. Nicméně teda zjistili jsme, že dvě koťátka jsou prostě mrtvé. Dále jsme zjistili zajímavou informaci, že Ládík nemá rád vůbec kočičky. Doufám, že je neubližuje, to nemůžeme vědět. No stačí, když jim nedají nažrat, víš, protože oni prostě... Je to další. Kočka domácí a vlastně se stane, že je závislá na tom člověku, když s tím počítá a pak to není, tak je to špatný. A tam, já jsem tam koukal, že tam je taková houska ohlodaná, to je jaký od zvířat. Mm-hmm.
kočky taky dělají, když nemají, takže rou pečivo. Nicméně to budeme pozorovat, sledovat, a mě furt vyprává tata. Vyprává zpátečka. Já zkusím podržet. Ruční zpátečku. No, tam mě doradil, podrž to. To je blbost. Že jo? Já jsem teď vyzkoušel, ale Liva, jestli to někdo mě radil, drž tu zpátečku. Výborně. Je to prostě výborně. Veteránek. Když to není, tak to není. Není. Každopádně teda informace jsme zjistili, budeme zjišťovat dál. Pacíčka, víme, že je červená voda Eldenka. Jinak lidé, zřejmě pokud bych tam jel, tak bych tam asi jel jako s nima. Ty se nedaj do žádné čistoty. Jakože si vezmu na sebe nějaký hazard, který je trošičku čistější. Ale teď oni jsou tak, ta špína a všechno, kdo ví, jestli třeba nemá, nevím, Ládík měl dřív hodně, jako často měl svrap. Nebyl celý, víš, ten Ládík, ten byl zasrabovaný a úplně jako nevím, budeme zjišťovat informace, jak je na tom. Úplně na závěr bychom mohli říct, že pokud by třeba někdo chtěl podpořit Freddyho mini azyláček, tak má možnost, já dám do popisku. Ale ještě taky chci říct, kdyby někdo potřeba pomoct s kastrací kočičky, kterou někde krmí, jo, stará se o ní, tak určitě se obraťte na mě, pomůžu, poradím, zařídím. Řekneme nějaký kontakt na tebe, nebo no, určitě, přes kontakt. Máme telefonní číslo. Já doufám, že lidi nebudete tak retardovaný a nebudete psát nějaký 585 785. Tak ještě jednou. 777 585 785. Krásný číslo. Tak já to teda dám ještě do popisku do videa. Dám i číslo účtu a vlastně tam je důležitý tam ten kód. Tak, ten kód, tak, který je... 37. Jo! Sedmičky, to jsme my parubáci. A já jsem 77. narozený. Tak. Tak, obrovský díky a budeme to sledovat. Já se napříště se ještě nechám ostříhat. A napříště je ruce nažákne. Osilující a krásné, no to nevím, ale ostří, no. Ostříhá, nějaký melíros se si jo, dá. Dobrý, no. Prostě. To už mám teď melíry. Jo, make-upy a stíny. Jo, jo. Korunku takovou. Tak se budeme těšit. Tak, takže teda všechno, no a klasicky jeden kus. A máme tady bonus na závěr. Mucík. No to je mucínek. Vidíte to? Ročinek je kámoš s mucínkem. Každopádně blahopřání k nározkám, jak jsem slíbil, obrovské díky Léně. Mám tady teda i dopisák. Každopádně, Aleši, není překážka, kterou bys nezdolal. 1, 2, 3 Psychopatka Léňa. Takže obrovský díky. Obrovský díky. 1, 2, to je Indie. To je Indie. A ještě úplný závěros je ten pohledos. Broumov. Ahoj. Psáno teda, no, psáno 27.10. Ahoj, packu odvezla sanitka, zavolali mu jí sociální pracovnice, asi se upil. Ležel jen na zemi a nechodil. Koček je tam dost, Láďa občas krmí. Takže díky za information. Dozvěděli jsme se aktuálně, že Láďa, neboli Ládíček, kočky nemá rád. Co úplně na závěros, klasicky, 1, 2, 3. Vidíte to? Pejsek s kočičkou můžou být kamarádi. Bingos.